Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, proč mít raketu s vertikálním přistáním. A tohle video vlastně souvisí s mým videem problém s raketovým inženýrstvím, kde vysvětluju, co je vlastně největší problém raketového inženýrství. To, že potřebujete mít velké množství paliva, abyste dostali raketu trochu výš, ale na to, abyste ji dostali trochu výš, tak potřebujete mít velké množství paliva, aby uneslo to velké množství paliva, které nesete, a to je ten nekonečný problém. Další problém je ten, že v současné době, tak jak my vlastně používáme rakety, je ten, že rakety použijeme a zahodíme. Je to něco, jako kdybychom létali s letadlama tím způsobem, že bychom vzlítli s letadlem, všichni by pak vyskákali s padákama a letadlo nechali spadnout. Je to možná neelegantní řešení, ale bylo to nejlepší řešení, které jsme měli. Vlastně spočívalo to asi v tomhletom. Vlastně byla nějaká raketa, nebo stále je, v tuhle chvíli se to stále božívá. Ta raketa mohla mít několik stupňů, ty stupně se postupně odpojovaly právě kvůli tomu problému s raketovým inženýrstvím. A když se odpojily všechny, tak většinou napadaly někam do moře. A jediné, co zůstalo, byl vlastně tenhle ten modul, který se, pokud v něm byly lidi, nebo pokud v něm byly zásoby, nebo prostě různé věci, které by se nějakým způsobem měly vrátit, nebo aspoň ten modul mohl vrátit, pokud to nebyla jenom nějaká věc, ve které byl satelit, která by byla k ničemu a nechala se schořet v atmosféře, tak jenom ten modul se vrátil potom zpátky na Zemi relativně nepoškozený. Raketa bohužel není moc levná záležitost, protože celá tahle ta věc není jenom prostě trubka, ve které by probíhala ta kontrolovaná exploze. Ne, bohužel je to něco, co má hodně velké množství sofistikované elektroniky a všech různých věcí a není to z levného materiálu. No a proto přišlo Space Shuttle. Tohle to je kreslený z paměti, takže doufám, že tak nějak jsem se trefil do toho. No, Space Shuttle fungovalo tím způsobem, že se udělalo něco mnohem většího, co je možné, že se vrátí jako podobně jako letadlo. To znamená, že tady byla velká nádrž, dvě solid state boosters, což jsou podpůrné rakety s pevným palivem. Ty tomu pomohly nahoru, potom se zapli motory vlastně tohoto Space Shuttle. A to dostalo, neboli raketoplánu, a toto dostalo vlastně nahoru a potom to odhodilo ten kontejner s palivem. V tu chvíli vlastně se přišel o ten kontejner, který nebyl zase tolik drahý, ačkoliv byl docela drahý, a o ty dva pevný boostery, který se dále vylovovaly, takže nějakým způsobem se to dalo znovu používat. No ale tohleto řešení nějak nezůstalo, protože ačkoliv to bylo levnější, tak ty lety byly stále moc drahý, no a ne tak levnější, jako ne tím způsobem, jakým by chtěli. No ale teďka SpaceX a vlastně další společnosti už přišli na to, jak udělat, aby raketa zpátky přistála. To znamená, že když vlastně se oddělí tenhle ten modul, který dál cestuje někam na orbitu a provádí tam tu svoji práci, tak raketa jenom nespadne do moře, ale je schopná upravit svůj pád tak, aby padala vlastně těma tryskama dolů a ve chvíli, kdy se blíží k Zemi, tak zažehne motory a je schopna zpomalit svůj pád a tak přistát. A v tuhletu chvíli tohle začalo dělat několik společností, aspoň se domnívám, že minimálně jedna další, avšak oni jsou ve fázi té, že dokážou vyletět nahoru a přistát. No ale ten největší problém je ten, že pokud se lítá s raketama, tak se lítá většinou do strany. Lítá se do strany kvůli tomu, že se musí využít odstředivá síla, aby to by se šla proti přitažlivé síle Země a tudíž vznikla ta mikrogravitace, které se říká. Takže se vlastně letí tudy a když chcete zpátky přistát, tak ve většině případech už není kde přistát, protože jde o to, že jste vlastně nad vodou. Ale tohle právě vyřešilo SpaceX, protože se jí podařilo vytvořit dálkově ovládanou, řekněme lodičku, nebo prostě, řekněme lodičku, v tomto případě asi nemám lepší slovo, na které byli schopni přistát se svojí raketou vertikálně bez jakýhokoliv problému. Domnívám se teda, předtím se jim povedlo to už s problémem, tentokrát se jim to povedlo bez problému. A to je obrovská věc. Proč je to tedy obrovská věc? Samozřejmě je to obrovská věc, že to dělá vesmírné lety levnější. A to o dost levnější. Natankovat totiž Falcon 9, což se v tuhletu chvíli používá, stojí $200,000. To je ohromné množství peněz. Ale Falcon 9 stojí $60 milionů. Takže dotankovat raketu a natankovat raketu, vyletět s ní nahoru a nechat jí padnout jen tak do moře, docela rozdíl v ceně.
Tohle je naprosto skvělá věc, protože to otevírá mnohem levnější cestu, jak se dostávat do vesmíru. A dostávat se do vesmíru není nějaká triviální věc jenom ohledně prozkoumávání a těchto těch věcí. Ne, jsou tam velké vědecké objevy, které můžou pomoct tady na Zemi a zároveň mnoho věcí, které se mohou například i vytěžit ve vesmíru, by mohly docela dost benefitovat nám na Zemi. Pokud jste se naučili něco nového, tak prosím sdílejte toto video, zároveň do komentářů mi můžete dávat návrhy na další videa. Děkuju vám za vaši pozornost a samozřejmě děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Zatím se mějte a čau.